10 minutě rozumím, že to je. Jo, ty co tam byl? Musím byl zaměřovat jenom zakázku Duchcové. Jeho mistra. Já jsem tam byl, za ním, jsem se tam byl podívat, ještě jsme hloubě. Jo, dobrý, je to hned. Co on má takové rozdíkové? Já ho nevím, ale co má. Šelidujme! Nevím, hned dva. Chodí nem na Ježíš, nebo pak půjde. Hej! Ale nikde. On to jezdí, ty vole. Ty školy střídá furt, tak... A teď je na autoklipiři, myslím, že... Vidíte, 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 Thank you.
fajný, nedávej to do vápna zpátky. Jsme moc hodný, jo? Úraz! To je ono, Maty! To je ono, ale budeme hodný, pojďte hrát trošku. Pojď, pojď, pojď hlavu nahoru, hrajem. Ježkej balón, hraj ty. Pojď, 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 pojď. Máš to. Pojďte hrát, Laky, pojď Daničku, Pepino, nabídněte se. Josef, jsi tam schovanej. Pojď, pojď. Já vím, opačuji, jako jasný, že já nečuji.
Pojď ještě, nebo no, pojď ještě. Dobře, dobře, Venda. Pojď Josef, pojď hrát ještě. Pojď to podplnit!
Pepe, ti hrát. Pojď tam moc, ať do pohybu, pojď! Jsi to viděl, ne? Proč tam nejde? Dobře, dobře, pojď tam bloup, protečovat doma! Ne, nehraj to do toho! Posuň, posuň, posuň! Palice. Pojď Mazi, pojď. Ještě pojď. Pojď, pojď, pojď. Zaber. Pojď Mazi. Výborně. Počít taky pro takový balón a zařví si. Hraj, hraj, hraj. Pojď tam do týdě.
hlavu. Máte učit doma. Ты мажора! Ещё!
zařijete, jo? Pojď. Tak, držte to v lajně tu obranu. Výborně! No, pojď, pojď! Jdi na něj! Pojď na něj! Pojď! Jdi na něj! Pojď! Lochy se! Vení! To pojď tam! Pojď tam! Maťo, přitlač na to! Ty vole, ty jsme na ty tři góla, ty vole. Pojď tam! Pojď tam!
Dobře. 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 Výborný to je, pojď, výborný. Pojď k němu, ať mu nepřihrajou. Myslíš, že mi tak to nebudou přihrávat. Nemá ty. Dobře, Kubo. Pojďte tam další. Ostrá, jo? Ostrá musí být.